Čaute, zdravím všechny fanoušky Začni makat. Představil bych se v první řadě, jmenuji se Filip Šteflovič. Možná mě mnozí znají pod iniciály SF7. Jsem závodníkem kategorie Men's Physique. Tomuhle vlastně sportu se věnuji okolo 6 let a poslední 3 roky to dělám na fakt profesionální úrovni. Takže působím ve Vyškově na Moravě, vlastně v České republice, ve Fitness Trinity jako osobní trenér a momentálně na soutěži mě připravuje a spolupracujeme s Filipem Grznárem, koho určitě znáte, a chystám se na soutěže Arnold Classic Europe ve španělském Madridu a také Olympia Amateur v Praze, kde chci v kategorii fyzik uspět. Tak momentálně na první soutěž, tak stal jsem se vlastně vicemistrem Moravě Slezska, následovně vicemistrem České republiky v klasické kulturistice. To ještě nebyla kategorie Men's Physique. Následovný rok vlastně jsem skončil 5. na mistrovství Evropy v kategorii fyzik a potom jsem vyhrál Moravu Slezsko a následovně vlastně jsem se stal mistrem České republiky v kategorii fyzik. Co ještě bych mohl zmínit, tak určitě Arnold Classic v Americe, kde jsem se nominoval, splnil jsem si spousty snů. Viděl jsem osobně Arnolda Schwarzeneggera, dostal jsem se na Floridu do Miami, měl jsem možnost fotit s nejlepšími fotografy světa a snažím se prostě jít za svým snem, dělat to, co mě baví a zároveň, aby mě to živilo. Vlastně klasická kulturistika byla tady taková pro mě jediná přijatelná, líbí se mi hodně estetika, celkově symetrie, dřívější postavy old school. No a bohužel fyzik tady ještě nebylo, takže jsem zvolil klasickou kulturistiku, kde jsem začínal a hned následovný rok se poprvé tady v Česku objevila fyzik kategorie a potom se mi podařilo ji nějak ovládnout. Takže z tohohle důvodu a hlavně, že nelíbí se mi prostě dnešní hardcore kulturistika, kde estetika nehraje žádnou roli. Lidé se tam vlastně, sportovci se tam ženou jenom čistě za objemy, takže mám rád prostě dřívější kulturistiku old school, kde hraje prostě hlavní roli ta estetika, i celkový dojem prostě a ta přirozenost a krása té postavy. Takhle. Tak momentálně rozjíždím spousty projektů, ať je to projekt od kategorii Men's Physique a od cvičení od A až do Z. Bude to velká příležitost jednak pro začátečníky i pokročilejší cvičence, tak opravdu obrovský projekt, což sledujte. Dále mám v plánu vlastně rozjet své oblečení nebo svou značku SF7, co by mohlo být do konce roku. No a už pokud jste si všimli, vlastně v České republice dělám fitness soustředění pod svou značkou SF7, dále mám v plánu semináře o kategorii Men's Physique, no a stále prostě trénovat, připravovat kvalitní závodníky, hlavně Men's Physique závodníky a jít stále dopředu a vzhůru, protože myslím si, že je furt co dělat, vymýšlet. Hlavně člověk by neměl zůstat prostě na místě a furt se vyvíjet. Takže nějak takhle. Moji teďkom aktuální vzorové jsou hlavně v kategorii fyzik, že? Tak mohl bych říct si více. Například Ryan Terry, Sadik Hadzovič, Jeremy Buendia, Anton Antipov. Dá se říct taková špička, určitě zmíním ještě Jasona Postna, taková špička vlastně v kategorii fyzik, co jsou závodníci, kteří startují vlastně na nejprestižnější soutěži Olympia v Las Vegas. Takže tady tihle. Tak určitě mezi kulturisty bych zařadil, kdo se mi líbí, tak vlastně Bureš, náš profesionální kulturista. Kdybych měl někoho zmínit fyzici, tak budu přemýšlet asi sebe. A ještě jako to, kdo se mě celkově líbí, jak prostě marketing a všechno pracuje biznis, tak určitě je to Filip Grznár, který to za poslední rok velmi rozjel a pomáhá mi teďkom, takže za to jsem mu vděčný. No a na Slovensku Mario Čambal se mi líbí jako mezi profesionální kulturistami, dále mezi fyzikami, tak i lépe znám, tak Viktor Vice, Petr Straja, je tam spousty kvalitních závodníků a na tom Slovensku
ta úroveň toho fitness a kulturistiky je trochu výše, takže takhle a prostě kulturisté, ať jsou to mladí borci, Míša Ferenc a spousty dalších, jo. Teď si nevybavím, takže mě snad nezežerete za to, že jsem někoho neřekl, ale tady tyhle jména prostě. Čo Štefan Havlík například? Jo, tak ten taky má hezkou estetiku, vypadá dobře, akorát ho tak moc na tom internetu, světovém internetu, prostě tak úplně nevidím. No. Jo, taková méně komerční osoba mě přijde. Já si myslím, že hlavní věc i v tomhle sportu, fitness a kulturistice, není čistě jenom závodní úspěchy, ale celkově i prostě komerce, biznis a takhle. To je hlavní věc. Koho typuješ na vítěza Mr. Olympia tohto roku? Bude to určitě zase Phil Heath. Kai Greene to nebude z toho důvodu, že to valil do grepu. Je tam vlastně politika, jednou si to pokazil, tak prostě už si to bude nést do konce života. Tak pokud se vám trochu líbil můj rozhovor, moje kecání, tak mě můžete taky začít sledovat jednak na facebookových stránkách SF7 Steflovic Filipo fanklub, či na webových stránkách www.sf7official.com a nebo vlastně v poslední řadě na YouTube kanálu, kde mě najdete zase pod SF7. Všude mě najdete pod SF7, takže hledejte a najdete. Mějte se. Čauec.